Měli bychom se dneska seznámit s něčím, čemu se říká Vénovy diagramy. My už jsme s nima vlastně pracovali a kreslili jsme je. Vénovy diagramy nám slouží ke znázornění množin a vždycky, když se teda zakreslují množiny, tak se snažíme o to, aby nám tam mohly nastat všechny situace, které pro ty množiny můžou platit. Takže mám-li dvě množiny, tak je kreslím tak, aby se mi překrývaly ty dvě množiny, aby bylo vidět jak průnik, tak sjednocení těch množin. Pokud jsou množiny tři, tak už je musíte kreslit zase tak, aby docházelo ke všem možnostem, které by mohly nastat. To znamená, tady v této oblasti se nám protínají všechny tři množiny, kdežto třeba průnik množin A a C by byl tady. A uvědomte si, že ten průnik množin A a C je i tam, kde se nám tyhle ty dvě množiny protínají s tím Bčkem. Zložitější situace nastává v případě, že množin potom je víc, takže tadyhle třeba máme příklad, jak se kreslí Vénovy diagramy pro čtyři množiny a to už je potom další a další zložitější záležitost. My budeme pracovat nejčastěji s tím prvním případem, kde jsou dvě množiny, případně s tím třetím. No a kde s tím budeme pracovat? Při řešení slovních úloh. Začneme úplně jednoduchou slovní úlohou, na které vám to všechno ukážu, přičemž je mi jasný, že by řada z vás ten příklad spočítala i bez nějakých takových koleček. Ale jde o to, abyste se v tom zorientovali, takže proto ten začátek bude jednoduchý. Tak. Máme tady zadání prvního příkladu. Při dopravní kontrole kontrolovali 53 řidičů. 15 automobilů mělo špatný stav brzd, 12 mělo sjeté pneumatiky a 30 aut bylo bez těchto dvou závad. A ptáme se, kolik automobilů mělo jenom špatné brzdy, nebo jen ojeté pneumatiky, anebo obě závady. Takže, protože se nám jedná o brzdy a pneumatiky, jsou to dvě množiny, budeme tady mít dvě kolečka brzdy a druhou množinu pro pneumatiky. Teď se nám tady objevily tři úseky A, B, C a tady někde mimo je ještě to, co nepatří ani do jedné množiny. A my vlastně musíme každý číselný údaj z té úlohy vztáhnout k těmhletěm čtyřem neznámým A, B, C, D. Ke každému číslu se vztahuje něco. Sestavíme si nějaký rovnice. Takže čísla 53. 53 znamená, že kontrolovali nám celkem 53 řidičů. Bude to A plus B plus C plus D se rovná 53. První kolečko se týká brzd. 15 automobilů mělo špatné brzdy, takže A plus B se rovná 15. Druhé kolečko se týká pneumatik. 12 automobilů mělo sjeté pneumatiky, takže B plus C se rovná 12. A 30 aut nemělo tyto závady, to znamená, to máme to Dčko. D je 30. Doporučuju, když už něco víte, tak si to hned připsat k tomu v obrázku. No, takže tadyhle máme základní sestavení pomocí Vénových diagramů pro řešení této úlohy a už víme, že D je 30. Ptáme se, kolik aut mělo jen špatné brzdy. Jen špatné brzdy. Představuje to Ačko. To jsou jen špatné brzdy. Jen špatné brzdy bude ten počet, který nám vyjde jako malý A. Jen ojeté pneumatiky, to bude to samotný Cčko. A obě závady je tam, kde máme průnik těch množin, což je B. A my z těchto čtyř rovnic potřebujeme teď to ABC dopočítat.
Tak jestliže D je 30, tak víme, že A plus B plus C se rovná 53 bez 30, to znamená 23. A jestliže sečtu tyhle ty dvě rovnice, tak mě vyjde A plus 2B plus C se rovná 27. Díky tomu vidíte, že B jsou 4. Takže už vím, že B jsou 4. No a jestliže A plus B je 15, tak A je 11. A jestliže B plus C je 12, tak C musí být 8. A je to slovní úloha, takže odpovědi jen špatné brzdy. Mělo jen špatné brzdy. 11 aut, špatné pneumatiky. Jen špatné pneumatiky. Mělo jen špatné pneumatiky 8 automobilů a obě závady měla 4 auta. Tak. Jak říkám, tohle to je jednoduchý příklad, jenom na to, abyste se zorientovali v těch základních, v té základní kresbě. V tom, že tam, kde se mi to protíná, tam mám ty, co mají obě závady. A když chci brzdy, tak samotný brzdy je Ačko a brzdy obecně je A plus B i s tím průnikem. Samotný špatný pneumatiky je Cčko, ale pneumatiky špatný je B i C. Tohle to je potřeba si vždycky uvědomovat, protože tady vzniká nejvíc chyb. Ten druhý příklad, který vám tady ukážu, ten je trošičku složitější. Tak. Máme tady 326 žáků školy, 92 hraje volejbal a 143 nehraje fotbal. Důležitý, jo? Nehraje, si uvědomit. Právě jeden z těchto sportů provozuje 213 žáků a otázka zní, kolik žáků hraje fotbal i volejbal. Já tadyhle odmažu tenhle kousek, aby jsme měli víc prostoru. Takže zase dva sporty, fotbal a volejbal, dvě kolečka. Fotbal, volejbal. Zase se mi tu objevuje prostor pro ty žáky, kteří hrají jenom fotbal. Prostor, průnik pro ty, kteří hrají fotbal i volejbal. A prostor pro ty, kteří hrají jenom volejbal. Mimo jsou žáci, kteří nedělají ani jeden z těchto sportů. Oni můžou dělat něco jiného, ale fotbal ani volejbal nedělají. A my máme spočítat, kolik je to Bčko. Tak, takže co všechno zase? Každý číselný údaj se nám poukáže v nějaké té rovnici. To znamená, 326 jsou všichni žáci školy. A plus B plus C plus D je 326. Právě jeden z těchto sportů dělá 92 hraje volejbal. Volejbal 92, B plus C. Další číselný údaj je 143 a to jsou ty, kteří nehrají fotbal. To znamená všechno, co máme mimo kolečko pro fotbal. C plus D je 143.
A právě jeden z těchto sportů hraje 213 žáků. Právě jeden je jenom fotbal nebo jenom volejbal. A plus C. A plus C je 213. 213 žáků. A zase tady máme 4 rovnice pro 4 neznámé, které je potřeba dořešit. První otázkou je vždycky sestavení těch rovnic, druhou otázkou, jak se to řeší. Takže tady vidím, že v každý z těchto jednotlivých rovnic se mi vyskytuje neznámá C. Odsud tedy C je 92 minus B. Tady odsud C je 143 minus D. A tady dostávám, že C se rovná 213 minus A. A tahle ty vyjádření dosadím zpět, chybička se vloudila. Tohle by mi dosadit nešlo, potřebuji si vyjádřit B, D a A, takže B je 92 minus C, D je 143 minus C a A je 213 minus C. A teď, v tohle okamžik, když to dosadím do té první rovnice, tak dostanu jednu rovnici pro jednu neznámou. Takže tam budu mít A plus místo Bčka 92 minus C, místo Ačka dáme 213 minus C a B plus C mi to zůstane a místo D dostanu 143 minus C a to se rovná 326. Takže tadyhle mám minus 2C a teď ty čísla 213 plus 143, to je 356 plus 92, ach jo, 3, 5, 8, 4, 14, 2, 448. Takže 2C se rovná 100, když to odečteme, 122. C je tím pádem 61. A otázka zněla, kolik žáků hraje fotbal i volejbal, to znamená, potřebujeme dopočítat to B. B je 92 minus C, B se rovná 92 minus 61, což je 31. Jo. Tadyhle 31, píšu to úplně někam jinam. B je 31. Takže máme, že 31 žáků hraje fotbal i volejbal. Jo, takže ještě jednou. Sestavili jsme si ty rovnice ke každému číslu. Každému číslu odpovídá jedna ta rovnice. Po sestavení rovnic, jde o to se na to pořádně podívat. Víte, že všimli jste si určitě, že jsem tam udělala chybu v tom výpočtu. Uvědomit si, co kam, jak bude dosadit. Počítat by se to určitě dalo samozřejmě i jinak. Jo? Ale jak už si potom poradíte s tou soustavou rovnic, to už je na vás. Podstatný je vyznat se v tom, co je co.
a který ten údaj se k čemu potom vztahuje. Do počítání je druhá věc.